should be interesting. Nebo to je kanon z hry, třeba už. Helio, you didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Jo, asi je to konec hry, už utekli, super. To se stalo offscreen. I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part. But I'll give you this. You did help out. A little bit. Benson. A little bit. Right. No, jenom malinko jsem ti pomohl, dobře. Jenom malinko. Tak tě teď jenom tak malinko vyhodím z toho letadla, jo? Jenom tak malinko. Fred. To letadlo už nestihneš, já musím, já jsem pilot. What's up, Leo? I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. No, víš, že ti můžu zařídit jakou službičku, že jo? Vězeňskou. Hey, Fred. What's up? All good. What do you want? We got a couple of workers here. Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full. I'm sure we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. Takže ty si podplatil Černocha, aby Černoch podplatil dozorce. No dobře, když budou ty zásaky jenom v těch ukázkách, jako jsou tady, tak já si přežiju. Bílej podplatí černýho, aby podplatil bílýho. Tak, konečně jsme ve hře, já to na chvilku teda pauznu a skočím rychle do oken. Nebo třeba taky ne, protože mi to tam ani nechce pustit. A way out? Cesta pryč? Jo, to bych chtěl cestu pryč z tohohle pekla. Z téhle hry. Cestu pryč od originu. Jo, já to ještě jednou zkusím. A potom asi dojdu pro Sekiru. Dobrý, takže, jo, jako vždycky. Mě 43, to je 36. Nebo se můžeme prohodit, no? Ty jsi mladík. Jo, tak se prohodíme pro tuhletu session. Aby z toho potenciální diváci někdy něco měli. No teď jsem mladík, já teď jim je 36. Tak, Shadowplay se mi nahrává. Audacity je mi jedno, to, budu tomu věřit, tak jestli ne, tak ať schoří v pekle. Ježíš, já jsem vlevo teďka, to je úplně divný. Aha, ono se nám neprohodí v obrazovky, jako prohodí se nám vlastně i obrazovky. Neprohodí se nám jenom postavit, to je divný, ty. Tak, začneme vytírat asfalt tady. Já se nemůžu jo, aha, to asi nejde se takhle otočit. To asi nebude ta věc, co máme dělat, vej, tady celou dobu. No, asi ne, no já myslel, jako, že to byl nějaký quest, který musíme jako odlákat pozornost nebo co, ale... Budu mít od toho zajebaný boty? Jo, a... jo, tato, je... už jsem to zkoušel. Počkej, dáme ale spolu jen, nějakou potičku. Co? Skvěrny to nedělá. Ale stopy to nedělá, no. Hmm. Ah, shit my pants. Shit my panties very hard. Shit my panties. Hurry up. No slacking on the job. Vole, kdo se tu fláká? Tak lezem nahoru. To je... Asi ne. Co to tu vlastně roztíráme? My asi fakt roztíráme asfalt. Můžeš ho nějak zabavit? Toho u dveří? Jo, počkej, já to zkusím. Jo, už ho zabavuju. To nejde, jo, když aha. Se dívá.
Just looking around. Tak já... Hey, yo, what you doing? Já zkusím něco tady hodit někam, nebo... Počkej, ale je možná musím vzít... Nebo si tady s někým promluvím. Možná když... No, když někomu dáš tam do tršky. Jo. It's hot as hell up here. Are you kidding me? Are you kidding me? Not too bad, are you kidding me? Well, you know, you get to be outside and look at the view on the top. It smells fantastic, doesn't it? Holy shit, man. If you like this view, then you've definitely been inside way too long. Maybe, but the tar, what's that? Ňam, ňam. No, tady je nějaký Houdini. Co, Harry Houdini? Třeba bude umět nějaký prostě... Trik? Tak asi ne. Nebo možná s naším kámošem musíme promluvit, aby... Aha. Tak nic. Jo, jasně, ukazuje ještě ty pitomče. Jo, potřebujeme distraction, hele, možná... Aha, tak ten nám nepomůže, tenhle, ten tu jenom stojí v listoví. Počkej, já se o to postarám. Really? Yeah, really. Tak jsme zprovoznili hru, tak teď tady skončíme na záseku, že ne, už s tím už jsem kecel s tím naším kámošem, ten nám akorát řekne, že potřebujeme udělat distrakci, no. Ale jak? Možná musíme chvilku tady něco jako opravdu šurovat. Break, hell, ono to můžeme breaknout. Křup! Jasná věc. Zatleskej mi ještě, zatleskej mi to, víš, jo. Tak. Můžu přetáhnout, nebo? Tak to asi řeknu tomuhle tomu, že mám rozbitý koště, jo? Hey, my broom's broken. Čum, co jsem udělal, jak jsem šikovnej. Stay here. Jsi dobrý fousáč. Já se tady mezi tím vyseru. Vyserej se, ale kalhoty máš natažený. Jumpni nahoru. Aha, tak já se tu vyseru. To bylo ale dobrý, ne? Tak proč tam vůbec byla ta možnost, že jsi tam k tomu sednu? Jak zase ty děláš tu práci, ne? Jak zase já odlákám pozornost a ty šplháš. I když máme jiný postavy. Tak, musím se dostat, jo počkej, ale on tady bude, jo, on jde někam jinam. On jde na Kouřovou a ty asi půjdeš tady z té strany. Tady je. Aha, dobře, asistuj. Tak, jak tě distraktnu, zmrde. Jo, on se distraktne sám. Dobrý den. Jdu odlákat vaši pozornost. Jdu hast. Proč to říkáte, pane? To pozor, já jsem biolog. Vyskočit dolů? Nemůžu. Nemusím ještě odlákat tu jeho asistuji Vincentovi. Já ti asistuji. Pobíhám tu jako maniak, vidíš mi, jak tu pobíhám? Ten na mě uvidí. Počkej, tak... Ty nahoře běháš. Nobody gives a damn. Jo, běž ještě po patro, víš? A sklouzni se. Jako James Bond. Nikdo nic neslyší vůbec, ne, absolutně Mission Impossible. Nebo Chicken Mission Impossible. Tyhle zámek z druhé strany. Jo. Jsme sehranej tým normálně, Chip a Dale. Pojď, můžeš. Ty baguješ.
Dej to Fredovi. Našemu kámošovi. Já jsem se vypařil zatím z té ukázky. A teď nás zase zavřou do vězení. On jsem to říkal. Zbytek hry je jenom to, že budeš číst nějakou knížku. Ale v multiplayeru každý budeme číst svoji knížku. A pak si o tom můžeme popovídat. Jako dva kamarádi. A nebo ty budeš číst a já budu otáčet stránky. To už zní divně, už zní teple. Jo, já jsem myslel, že se nám teď prohodily ty kamery. Co mám? Escape cell. Dobře, milé, rád. Jasně, dlátem odpáčím záchod. Makes sense. Excuse me. What? I'm freezing. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Dělej, distraktuj. Jak ty má vidět zima? Aha. Stop that right now. Jsem si nevšiml, že už tam jde. Já jsem asi měl přestat a měl jsem to tam jakoby dát zpátky. Aha, dobře. Takže ještě jednou. Tady budu asi muset distraktit já trošku líp, jo? Ne, ale on ho asi stejně tam nezabavíš na dost dlouho, nebo musím já nějak chvátnout. Já můžu udělat cancel, takže jakoby asi bych měl být schopný. Tak mi potom řekni, až jakoby už od tebe bude odcházet. Já budu se snažit co nejrychleji to udělat tohle. Ono o tom taky ta hra je, že se musí ty hráči jako... Jde do hajzlu. Jo, kve, dělej, vrať to tam. Dobrý, já nic nedělám. Nic, seru. Dobrý, asi můžu, tak jdu na to. Tak. Jo, teďka to je dobrý. Jo, to jsem vlastně viděl v těch, jak to hráli v ostatní lidi, tak to tam vlastně bylo, no. Jsou dobrý tyhle pasáže, jak si ještě musí říkat, jo, dobrý, tam můžu vykuchat. Jak jinýho vězně, tady musím vykuchat vomítku. A z druhé strany nikdo? Vrací se. Ale to ještě stíhám. A z druhé strany ne? Tak. Druhá je čistá. Dobrý, já to... Ale to bych ještě chvilku kuchal, ale já to už zabalím. Asi ho, ne, nemusíš asi to, dej kvéčko, já jsem už počkal tady. Dej kvéčko. Já nemůžu vůbec spát. What do I look like, a librarian? Go to sleep. Já si s ním taky můžu pokecat, jo, já nechci. Nebo, no. Jo, aha, já si můžu rozhlížet. Dej mi pokoj. Leave me alone, přesně to je cheat na policajty ve Vice City. Tak kuch. Já si tu sochám jenom. Vykostím tady ty mříže jak rybu. Kop! Jo. Jde z druhé strany. Já, aha, tak tebe. Jo, tak teď nemůžeme, dobrý, tak teď si to nemůžeme dávat. Teď si to nemůžeme rozdávat tady tohleto. No nic nedělám. Co na mě čumíš? Nějaký problém? Ještě budu asi koukat k tobě, jo. Nebo co? Nevím, kdy je bezpečný. No, asi ti to dám. Tak jo, takže teďka stalkuješ ty, jo? V obráceně, aha. Koukám do všech směrů, zatím dobrý. K tobě se za chvilku bude blíž, ale ještě tam není. Dobrý, jak se dává zpátky? Kvítni to.
Okay. Čus, veď. Já tady vůbec neodendávám hajzel. Úplně inconspicuous. Dobrý. Nechci s tebou mluvit, hlavně ne, nechci žádný rozhovory tady nezávazný s tolky navazovat. Dobrý, můžeš. Nikde, nikdo. A co tady s tím mám dělat? Mačkej VSAD jako ve směru, jo už víš. Pořád pohoda, za chvilku ti řeknu. Tak, přestaň. Kve. To je dobrá hra tohle, to mě baví. No. Počkej ještě. Jo. Tak, you're safe to go. Pořád je to safety, vykuchej tu zeď. Takže ho to furt baví jako chodit jako sem a tam po té chodbě, jako... Jo, teď jde z mý strany, ale já ti řeknu, já ho možná distraktnu. V pohodě, já ho distraktnu, v pohodě. To uslyší, ne? Jo, tak dej kvěčko radši. Jo, aha, já ho můžu distraktnout jenom takhle, když jsem... Aha. Ono mě to automaticky kvitnulo jakoby od těch mříží. Už se nebudeš koukat do mícely, jo? V pohodě, dobrý. Tak, teď... Malinko unexpected, asi se rozešel ten druhý, ale zatím pohodě. Jo, dobrý, máš. Mhm. Elio. All right. Let's wait until the lights go out. Ty světla, který máte zaplý? Lights out. Lights out, to je taky nějaká hororovka, ne? Nebo nějaký film možná hororový. Teď se to celý změní v Silent Hill. Jo. To je všechno zrezatí a... Yeah. Hlavně ty gardi. Dobrý, jdem na to. Tak, teď se konečně znovu shledáme, pokud tam teda nebude nějaká zeď mezi tím kanálem. Tě úplně naprosto stejná animace, vidíš to? Jsme to vychytali. Les, nebo ti vlezu do prdele. No, koukám. Ty vole, musíme rychle, musíme mačkat to Véčko. Tak, space. Ještě jednou můžeš vlezt do prdele. Řiťolezec. Jak v tom, ne? To vlastně... Co to bylo? Božský Bruce? To už si nepamatuju. Mě vyleze z prdele v opice. A dneska je tu šťastný den. Já si pamatuju jenom v tom, v South Parku, ne? Když tam byl pan Otrok, tak tam měli... Jak tam byla Paris Hilton, ne? A on na ní skočil prdelí a celou jí jakoby do sebe pozřel. Co tady? Tady ne, tam jsme, odsud jsme unikli, asi nebude to tady chtít možná, ne. Jsou občas hry, kde to chce jakoby spolupráci obou postav, aby vyrazili dveře, ale tohle není ta hra. Tady musíme určitě najít něco na zablokování toho větráku, nebo něco takového. Já bych taky řekl, ale pokud tam nechceš strčit hlavu, tak nevím. Zkusíme to, zablokuju to svojí nohou. Nebo svým gargantovským penisem. Nebylo něco dole? Počkej, tady máme ještě... Můžeme tady, jít dolů, hele, ale... nechoď nikam. Pojď nahoru, blázínku. Jo, tady to musíme, utrhnout oba. A teď tady začne chcát voda všude. Když to utrh jenom ty, já jsem to jenom držel tam. Jo, počkej, on je ten fén. Fén je tady. Měli bychom, tímhle bychom měli zastavit fanouška. We should stop the fan with this.
Ty vole, to musím mačkat. Teď bych se na to vysral, že jo, mě to rozsekalo náhadu. Chceš tu animačku vidět? Ne, ale asi radši ne. On to bude bez tak nějak zacenzurovaný. Radši si budeme způsobovat jenom game overy, za který nebude moc. Jo, to ještě asi jo, nemáš, tam musíš. Tady to nemůžu. No. No to tě tady potřebuju, a nevím. Počkej, jak já to zkusím prostrčit tak, abys to na druhé straně chytnul. A to asi nepůjde. No, já se zkusím vrátit, tak vydrž. On třeba to půjde přebrat. Možná tu animačku teď uvidíš. Nejde. Ne? Já můžu akorát prolít. Jo. To musíš možná najít nějakou solo trubku. Jo, vytáhneš elektřiny. To je takový, jak takový ty parodie, ty filmy, jak se snaží deaktivovat tu bombu a neví nikdy jak, ne? A potom zakopnou o tu zástrčku, ne? A vytáhnou to z elektřiny. Tak pojď. Jo, aha, jo, já úplně teď byl zblblej, dobrý. Počkej, proč tam pokládáš ty, třeba ji budeme ještě potřebovat, ty, Martine Roto. Tak kde si, ať to vytrhneme, jo. Už jsem zase zapomněl jejich jména. Leo, jo, já jsem Leo. A ty jsi... A Vincent. A Vincent Vega. Vincent Vegan. Ty vole. Počkej, moje kotlety mi napovídají něco. Ty kotlety, Leovo, jsou něco jako Spider-Manův instinct, že jo? Spider-Sense. Když se mu naježí chlupy. Alright, let me hear it. Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. To je plán. The problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Zase další vězeňský klišé, že jo, schovat se do špinavého prádla. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay. Ty, my jsme se teleportovali do prádelny najednou. Nikdo tam nemá sestřih vousu jako Maleo prostě. Kotletář. Tak co teď? Někoho praštíme žehličkou tady. To je žehlička, do který se ještě dávalo uhlí, ne? Gain access to backroom. Co mám dělat já? Já schválně zkusím tohle. No dobře, já nic neskouším tady. Já si jenom takhle odskočím na hajzl, pane. No dobře, nepůjdu na hajzl, pustím to do kalho, nachčiju si do trenažeru. Hey, well, that ship has sailed, hasn't it? What do you want? Can I ask you something? I don't have time for you. Co na mě čumíš? Tak jdu pryč. When you're done here, where do all these sheets go? Whoa, what are you doing, inmate? Get away from there, go on! No, najednou se mnou chceš bavit, jo, ty špíno. Nemáme tu jakoby taky nějaký typy, já se bojím zmáčknout nějakou klávesu, jo, po tom, co se nám stalo už, ale když zmáčknu třeba F1 nebo tapko, dělá něco tapko, asi ne. Nám to asi dává hinty časem. Dobrý, nikdo tam není v této ponorce. Jo, aha, ty schromažďuješ věci tady. Schromažďuješ prádlo na podlaze. Chytré. Jo. Si promluvím s tímhle knězem. Hlavně nenápadně. Hey, I need a laundry cart. Oh, can I have your number, please? Moje telefonní číslo chce tady týpek. Dobře, jsem Leo. Tak já tě přesvědčím, jsem Leo, dávám ti svoje telefonní číslo, pozvi mě na randy. OK, krej mě, aby mě nikdo neviděl, prosím. A to ty jako nikomu nevyžvaní, až se probudí, nebo co? Nebo co se do konce hry neprobudí? Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down. Hustý, já vidím jenom tím průzorem. Really bad, man. Really bad. Just suck it up and keep quiet.
Naházej na mě ty posraný vězeňský hadry, jo, to je ono. Hoď mi to na hlavu. Hoď mi to na hlavu, Vincente. Miluju to. To budu asi já, připlaval jsem sem tou žumpou. Mám to rád. Mám to rád. Špatný umístění. K tomu sloupu jsem kousnul, ne, prostě. A já jsem nemohl ani tam, ani tam, já jsem musel cancelnout tu... Ti vidím tvůj rozkrok skrz ten průzor. Okay, we're all set. Je to furt prázdný, ne, prostě. Já mám hide and exit? No asi, jo počkej, hide, takže jo, aha, já na sebe musím... Jo takhle, já si to musím přetáhnout přes hlavu, teď ještě nemusím, teď mě normálně ves, ale potom až budeme u strážného, tak tomu si to musím přetáhnout přes žaluda, abym neviděl, jak jsem tady nahej v tom. Dobře s tím jedeš. Takhle některý lidi jezdí s nákupním vozíkem. Mě pěkně serou. Takhle normálně se rozmáchnou přes celý ten obchod, že jo, s tím vozíkem a... Tak, já se radši schovávám už. Si dávám pytel na hlavu. Já to musím ještě držet, jo. Teď to omylem pustím, že jo, a mě nás odpráskou oba. A, můžu? Dobrý. Ty vole, nevím, jestli to mám držet, asi to radši budu držet. No, asi nemusím. Já tě netlačím. To... Jo. To on mě tam teď odtlačí, až mě odtlačí. Já. Tak já vylezu. On mě odtlačí asi tamhle do té vedlejší. Dobrý, jak tu mají samý průhledný místnosti. To mě trošku jako deprimuje. Hop, nejsem vidět, jsem vidět. Nejsem vidět, jsem vidět. Homer Simpson. Postel nahoru, postel dolů. Postel nahoru, postel dolů. Tvo, vyskočil. On vyskočil sám, ale... Můžu si tu nějak krčit? Nemůžu hovno. Pou, tvo. Aha. Jo, točený k tobě. Aha. Jo, ty ho musíš teď nějak asi distraktnout, nějak zkus zaklepat, nebo... Počkej, já tam mám ještě... Já nemůžu, já, tam mám já ještě, nic nemám. Jo, já tam mám ještě grab sheet, ale to asi až potom, ne? Jo, Já tam mám tohle. Grab sheet, ale to jsem asi neměl dělat. There's gonna be fight soon. Fight going on over there. Where? The people over there. What? They're not fighting. Tady mě neuvidí, a tady mě asi nikdo neuvidí. Někam jsem se dostal a já někam to musím asi vdát, ne? Co to je? Tohle je to steel sheets. Hey, you think it's okay what he just said? What he say? He said something about your mother. Now let me tell you, it wasn't pretty. Hey, asshole. You talking shit about my mom? Cože, moje matka neumí plavat do kopce? Come on, get him up, come on. Počkej, ale já nevím, steel sheets, ale kam je mám dávat? What the hell? Break it up, guys. Je někdo tady u mě? Doufám, že ne. Když mi odevří tady? Počkej, jo, já tam jdu. Je to zamčený z téhle strany. A, já nemůžu utíkat. Počkej, ale já se tam nedostanu vůbec do těch míst. Jo, to je tamhle, počkej, tak já ještě počkám, až tenhle ten odejde a hned ti tam odemknu. Pokud mě teda neuvidí tady ten baklažán, až... Jo, dobrý. Pojď. Rychle, ty vole. Už se otáčí. Asi tě teď uvidí... No, na něj. Vemu... Můžeš to prosím tě vzít z toho? Dík. Až budeš tady, tak vem ty přikrývky z toho tlačeného vozíku. Tyma, jak se pouští. Ečko, zkus ještě jednou. Tak. A teď nevím co, teď asi tady... Tady je, jo, větračka. Pojď se, já seru. Skoč na mě. Nekopni mě do vajec. Come on, hand me some sheets. Yeah, I'm coming. Here you go, .cz. Jo.
Ještě chceš? Nebo jsi uspokojený? Ještě. Jasně. Dávej. Jo, tak nebo je to v pohodě. Teď to máme co nejvíc. Tady jich je plno. Tak. Krát, když tak čekni, jestli sem najde někdo. No dobrý, teď už. Jsme se šli schrbený prostě jak dva zvonici od Matky Boží. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.